Dobrý den, dneska máme den neděli kolem 4 odpoledne. Právě jsem se vrátila domů, byla jsem v práci až do 3 místo do 12.45. Má strašný hlad a jsem strašně unavená, takže budu chvíli ležet a pak si udělám večeři, večeru, oběd nebo oběd do večeři. Záleží, z jaké strany si to vezme. Mám konečně volno, zítra musím dělat spoustu administrativních věcí, pak mám volno do středy, ale pak začnu znovu masakr. Video z minulého týdne vydám zítra, takže se musím dneska stříhat, zítra taky, aby jsem ho mohla vydat a uvidíme, jestli podniknu něco jiného nebo ne. Tak máme 21.09. Už se mi exportuje video, který vyjde zítra. No a já bych se teď chtěla koukat na nějaký film, ale vůbec netuším, na co by se chtěla koukat. Chtěla buď na film, nebo na seriál. Dokončila jsem ten seriál Woman of the Dead, o kterém jsem mluvila v tom videu, který právě teď vyjde. Bylo to fakt nice. Teď tady vidím nějaký, který teď vyšel, The Snow Girl, a je to nějaký thriller, takže se možná budu koukat na to. Nevím, uvidíme, nevypadá to špatně, asi to bude španělsky, takže se na to budu koukat španělsky a asi se to teď pustím. Tak a potom se půjdu vysprchovat. Nebo spíš se půjdu vysprchovat, pak se půjdu koukat na seriál a pak půjdu do postele normálně spát, protože jsem unavená. Nechtěla jsem si dát siestu, jako dělám poslední dobou, protože chci mít normálně jako pořádnou noc. Takže jsem prostě unavená, ale snažila jsem se to nějak vydržet. No a my se teda uvidíme zítra. Dobrý den, dneska máme pondělí, já jsem se přepodělila tak před hodinou. Máme 11.35 a už jsem si udělala administrativní věci, které jsem potřebovala. Musela jsem udělat nějaké fotky do školy, poslat nějaké e-maily, povídat si s mamkou o některých věcech a tak. Takže to už mám udělané, což je super. Video, který vydám dneska večer, je taky udělaný, už je uploadovaný na YouTube, už jsem si udělala všechno, co potřebuji ohledně videa, takže ho vydám v 6. Jinak jsem nadšená a vyspaná, protože jsem spala více jak 10 hodin, což je skvělý, to se mi nepřihodilo a ani nepamatuju, takže jsem fakt jako dobře vyspaná. Mám v plánu se jít asi trochu projít, nebo aspoň mít chvíli venku, musím na nakup. Nebo na nakup, chci si dokoupit nějakou zeleninu a chci udělat kamarádce dárek, protože má zítra narozeniny, tak je chci jako koupit pár věcí, které by mohla mít ráda. No a jinak bych jsem si chtěla ráda vyprat, ale nevím, jestli to půjde, buď dneska nebo zítra uvidíme. A to je tak asi vše, prostě pohodový den, večer právě se uvidím s tou kamarádkou, pro kterou něhám ten dárek, půjdeme do mekáče, potom pojedeme, nebo půjdeme do sauny, což je super. No a co budu dělat mezi tím, tak ještě nevím. Jinak jsem se včera teda koukala na The Watcher, místo toho druhého seriálu, který jsem říkala, a ten seriál se mi fakt moc líbí. Počkat. Mám ho tady. Už jsem začala třetí epizodu, ale jsem na začátku. Prostě tak The Watcher, je to zase jako thriller taky. A mě tyhle věci vždycky strašně baví, takže tak. No, nicméně teď budu ještě asi chvíli ležet z posteli do 12, když konečně můžu ležet, tak si trochu poležím. Potom půjdu teda na procházku a zároveň na nákup, uvidíme, možná jako se budu jenom procházet a tak. Jinak budu celkově asi doma, přemýšlela jsem nad tím, že bych šla asi do gymu, do tělocvičny, ale ještě nevím upřímně. A tak uvidíme.
Tak tady mám svůj dnešní oběd. Mám toasty s vejcem, salát, potom toast se sýrem, šťávu, jinak už tam mám věci vyprané nějaké a teď se mi berou druhé. Já se jdu naobědvat pozdně, nebo na snídaní obědvat a pak půjdu teda na ten nákup nebo ven, uvidíme. A tak, dobrou chuť. Tak umyla jsem si všechno prádlo, nebo vyprala spíš, takže už to tam mám. Jinak jsem si uklidila normálně kuchyň, uklidila jsem si taky koupelnu, měla jsem si sprchu, záchod, umyvadlo a tak dále. Vzala jsem si ven pet lahve, protože ji půjdu vyhodit, než půjdu na ten nákup pro tu kamarádku. A dostala jsem svůj plán na příští týden. A začala jsem brčet, protože vlastně je to můj poslední týden a mám fakt jako hrozný pracovní plán s tím, že mám vlastně jenom jeden den volno a pak budu pracovat jako každý den prostě masakr, minimálně 10 hodin denně, takže to je fantastický, nejsem z toho nadšená upřímně. Jak jsem říkala, tak jsem začala brečet, protože jsem tam byla kolikrát, když tam nikdo nebyl a vlastně je tohle můj poslední týden a myslela jsem si, že budou třeba ne jakože hodnější, že bych měla nějak extra volno, ale že by to bylo prostě příjemnější a nebude, takže mě to docela mrzí. Takže jsem ležela v posteli, měla jsem jít ven s kamarádkama na procházku, ale fakt na to nemám náladu, protože prostě když jsem to viděla, tak se mi to nelíbí. Jsem jediná jako ze všech, co tam pracují v restauraci, která má jenom jeden den volna. Jinak všichni ostatní mají minimálně dva dny, což mi přijde fakt neférový, hlavně, že je to vlastně můj poslední týden, takže nic moc, prostě to tak bude. Já nevím, jestli budu natáčet video příští týden, protože vlastně budu furt v práci, takže uvidíme. Nicméně jsem se teda rozhodla, že si všechno uklidím, umiju, ať to mám čistý a tak. A začala jsem si balit nějaké věci, zabalila jsem si všechny vánoční věci, takže už tam nemám ty světilka, nemám tam ty dopisy od mamky, co mi posílala, tady jak jsem měla dekoraci, tak jsem si to taky sundala. Tam mám ještě jako dekoraci na okně, nebo na oknech spíš, tady tak, to si ještě nechám, než vlastně odjedu 100%, ale už se začínám pomalu balit, protože vlastně tady mám spoustu věcí a musím všechno zase přemístit z jednoho domu do druhého, takže tak. Teď teda se obleču, vezmu si ty pět lahve, mám tam i sklo a tak dále. Půjdu to všechno vyhodit, půjdu na nákup pro tu kamarádku a potom se vrátím domů a budu se koukat na seriál, protože fakt jako náladu na nic nemám. Fakt mě to jako mrzí, já jsem trochu zklamená, že to takhle vlastně je. Ale bohužel s tím já nic nenadělám. No a tak, takže jdu se připravit, vypravit a půjdu ven. Dobrý den, dneska máme úterý 31. Je právě 12.54. Dneska ráno jsem se probíjala, šla jsem na hotel vyřídit nějaké věci ohledně mých hodin pracovních a tak 12. teda jak mám poslední den, tak místo abych pracovala celý den, tak pracuji jenom půl den, což je dobrý, protože v pondělí musím k doktorovi, takže musím do Ženevy, abych byla vlastně u doktora včas v pondělí, což je fajn. Jinak teda jsem potom šla k kamarádce a kamarádovi jít wafle s tou mojí kamarádkou, která má narosky, takže to bylo fajn. A koupila jsem si v obchodě, jsem si koupila takový stojan na telefon do auta a zkusím k tomu připnout jako kameru.
takže bych mohla třeba natáčet v autě, jako ne sama sebe, ale spíš jako cesty, že by to mohlo být fajn, bych mohla přidat do videa a tak. Takže tak, teď budu chvíli ležet, strašně jsem se nadspala, takže budu asi odpočívat, ležet a koukat se na ten seriál. Potom na večer půjdu na kafe s kamarádkou jinou a večer jdu k jiný kamarádce zase na raclette a potom jdeme do práce na staff party, prostě taková oslava s lidma, co tam pracují a tak. Prý tam bude jídlo, pečí nějaký dárky prý, tak nevím, uvidíme, jak to bude a tak. No a to je asi vše. Krásný den, nechce se mi moc lyžovat, protože jsem unavená, takže se na to moc necítím. Ale budu aspoň ležet a to bude bohatě stačit. Takže tak. Dobrý den, máme dneska středu, je zhruba 1 hodina. Včera večer jsem se vrátila, nebo spíš vlastně dneska ráno, z té oslavy kolem 4 ráno, takže jsem potom spala až do 12. Včera večer jsem měla štěstí a vyhrála jsem los z tomboly, kde mám vlastně víkend v hotelu 5hvězdičkovém v Lysel, což je fajn, takže toho využiju. Mám vlastně celý pobyt zaplacený a pokud to chci zůstat ještě další noc, tak si musím připlatit 50 franků, což je nic na pobyt. Jinak tady si teď vařím oběd, dělám si krevety a těstoviny, ale udělala jsem trochu katastrof, protože mi spadly těstoviny na zem, protože jsem měla vlastně těstoviny tady a otočily se a spadly na zem, takže ups, tohle budu muset vyhodit, ale to nevadí. Tak právě jsem se vrátila domů, připravila jsem si večeři, je 23:39 a k večeři mám teda krevety s těstovinama, který jsem měla taky k obědu a udělala jsem si k tomu ještě salát, potom tady mám šťávu a tak. Teď se najím a budu se snažit jíst rychle, ale na moc, aby mi nebylo blbě. Pak si vyčistím zuby, půjdu do postele, protože zítra stávám v 8 a musím spát. Takže tak. Tak se uvidíme zítra. Dobrý den, dneska máme čtvrtek, 2. je 13:09, teď jsem se vrátila z práce. Je to docela v pohodový čas. Dostala jsem na poště bon, aby se si vyzvedla balíček, takže tam půjdu zítra a tuším, co to je, nebo doufám, že to je to, co jsem si teda objednávala asi před týdnem. Nicméně teď si jenom udělám burgera, nic extra, potom si musím znovu vyluxovat u vlastně dveří, protože jak chodím furt jako tam ven a dovnitř, tak to není moc čisté a taky koupelnu. Jinak si dám k obědu asi burgera, protože proč ne? Protože na to hlavně mám věci, mám na to chleba a to, tak nechci, aby se to zkazilo. Potom si udělám česnekovou rýži, abych ji měla k večeři a asi si jídám s vejcem. Jestli ještě mám vejce, to si nejsem jistá. Musím se mrknout. No, myslím si, že mám 1 nebo 2, takže to stačí. No a potom mám vajíčkovou pomazánku, kterou jsem si dělala předevčírem, ale jak jsem měla pečivo, tak jsem to neměla kam dát, ale dám si to jako svačinku, než půjdu zase vlastně do práce, abych měla něco k jídlu. Jinak, co se týče práce obecně, tak zatím to zase taková katastrofa není, ale nechci to zakřiknout. Dneska večer si myslím, že to bude pohodový večer, ale uvidíme, není to jisté samozřejmě. No a jinak budu stříhat tohle video, aby se mohla vydat v neděli, protože v neděli odpoledne volno nemám, takže tak. No a uvidíme, jak to půjde. Dobrý večer, máme 23:16, teď jsem se vrátila domů, už si tady dělám vejce,
A pak tady mám teda rýži s brokolicí, jak jsem říkala. Zkusím být v posteli do půlnoci, doufám, že mi to vyjde. No a my se zase uvidíme zítra, tak dobrou noc. Dobrý den, dneska máme pátek, je 12:40, teď jsem se vrátila domů. Vrátila jsem se dřív, než jsem měla, protože v práci už nebylo co a jak. Takže jsme normálně odešli, půjdu tam zase zpátky na 5 a uvidíme, dokdy tam budu dneska večer. Doufám, že ne moc pozdě, ale není to jisté. Nicméně, došla jsem si pro ten balíček, ale neukážu vám ho dnes, ukážu vám ho v dalších dnech. A co se týče jídla, teď si musím uvařit. Udělám se nejspíš kuchu se zeleninou, protože mi zbývá paprika, rajčata a tak. Takže si tady udělám nějakou zeleninovou směs, zamíchám si to a dám si to normálně s kuskusem nebo s těstovinama, uvidíme. Jinak rýži, kterou jsem si udělala včera, tak jsem měla 3 porce. Jednu jsem snědla včera, jednu jsem si dala do mrazáku a jednu mám ještě na dneska večera, aby jsem nemusela vařit. No a to je tak asi vše, teď budu vařit normálně. Najím se, budu ještě stříhat video, který vyjde v neděli. No a potom půjdu teda zase do práce na těch 5 a asi vám ještě natočím dneska večer, když se vrátím a tak. A jinak to bude asi vše pro tohle video. You found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.